dobrý večer. Tak ono, o tom vesmíru vlastně nebudu tolik povídat, ale ono všechno je ve vesmíru, takže všechno je o vesmíru. To první, o čem budu mluvit, to ani nebudou hnedka fyzikální konstanty. To půjde o takový problém, který jsem měl, když se dělil náš stát. Jak všichni víte, tak u nás se měří metrem a váží na kila. A každý národ má národní standard metru, kopii teda toho metru, co leží v Sèvres u Paříže ve sklepě, a podobně má standard kilogramu. No a teď mě tenkrát mě trápilo, jak se o to rozdělíme. Čili první se jmenuje nostalgická vzpomínka na dělení státu. Ten problém je v následujícím. Tady je obrázek toho, jak vypadá standard metru a standard kilometru, teda kilogramu. Jasně vidíte, že ten metr je taková tyč tvaru X, aby se to neprohejbalo a tak. No a čistě odhadneme, že samozřejmě ten metr váží víc než 2 kilogramy. Teď tenkrát pravidlo pro dělení majetku bylo, že se majetek mezi Českou a Slovenskou republikou dělil v poměru 2:1. Ale nejde o tak zanedbatelné částky, protože obojí je vyrobeno ze slitiny platiny a iridia, čili z poměrně drahých kovů. Jo. Takže je zřejmé, že když bychom si prostě my vzali ten metr a Slováci kilogram, že jsme je ošidili. No, to je jedna stránka věci. To bychom je ošidili, jak si co se týče té materiální hodnoty. Jenže, asi taky víte, že už, tohle není jasné, proč to tam je, ale hned to jasné bude, že už hodně dlouho, vlastně od začátku 20. století, metr není základní definiční jednotka délky. Začátkem 20. století, když se rozvinula spektroskopie, tak se definice metru přesunula na to, že se metr definoval pomocí délky spektrální čáry, to není důležité čeho, a řekněme sodíku, to říkám kvůli tomu, co tady mám. A zatímco kilogram, ten pořád ještě není definován, ta základní definice, pomocí nějakých jaksi fyzikálních veličin, a je to skutečně jaksi definováno tím standardem, jehož kopii teda jednotlivé národy mají. To znamená, že v tomto smyslu Slováci by měli platnou kopii standardu a my jakési muzeální haraburdí. Jak je to s tím metrem? To je právě kvůli tomu, mám tady dva knížku, tu jedno je francouzsky, jedno česky, kterou mám ve velké oblibě, protože tam je řada krásných fyzikálních myšlenek. Je to Alfreda Jarryho, známého autora, především známého krála Ubu nebo Uby. A tam on mimo jiné píše, v této knize je telepatický doktor, dopis toho doktora Faustrola, který se narodil a zesnul ve věku 63 let, a lordu Kelvinovi. No a tam on právě medituje na téma základních jednotek. Jo. Stěžuje si, že jak je na té věčnosti, tak nemá tělo a tělo je nutnější zařízení, protože slouží do oporu šatům a skrze šaty kapsám. A on zapomněl v kapse svůj skládací metr a tím a taky neměl ladičku, která představuje dobrý standard svými kmity, standard času. No a právě se ocitl tedy mimo prostor a čas. Pak ale si tady, jak se dále popisuje, sestrojil něco, kdy pomocí
tady nějak vyrobil nějaké molekuly a pomocí spektrálních čár se mu vrátil zase ten metr. Jo? Tak to je jenom kde k té otázce, jak si té definice toho metru. Tady vidíme, dneska už metr není takhle definován. Metr je totiž definován tak, že rychlost světla ve váku, vidíte, že tam je vždycky jsou hodnoty těch jednotek, jak jsou v současné době měřeny, ale rychlost světla ve váku je přesně to číslo, které tam je jako v metrech za sekundu. A to z toho důvodu, že metr je teďka definován, že za sekundu uletí světlo právě tu vzdálenost v metrech, co je tam napsaná. Takže kdyby se zpřesnilo měření rychlosti světla, tak se nezmění už rychlost světla, ale změní se délka metru. Jo. Prostě udělalo se to proto, že dneska jsou velice přesná měření času a proto se přešlo tady k téhleté definici. Tady vidíme definice různých dalších jednotek, s nimi se setkáme ještě dále. Já teďka jenom přejdu k tomu, to já bych dokončil, jak to bylo s těma mýma obavama. Mně se zdálo, že jediné spravedlivé řešení teda je to rozřezat. Že bychom prostě rozřízli ten standard na dvě třetiny, dvě a jednu třetinu a podobně ten standard kilogramů. Tím bychom se dostali docela rozumně mezi různé historické jednotky. Že jo? Tam máte, řekněme, délky lokte, jo? Tak třeba pruský loket, ten by byl velice přibližně odpovídal tomu, co bychom si vzali z toho metru, abychom měli dvě třetiny. A zase ten slovenský kousek by se docela vešel pod stopy, takže bych navrhoval, abychom prostě měli Klausův loket a Mečárův střevíc, nebo topánok teda. A podobně je to s librama, že jo. S těma librama to je docela zajímavý. Já jsem začal ve slovníku, že ta římská libra, která byla definovaná tak, že to je váha, nebo hmotnost, já bych mluvil korektně, kterou udrží muž v natažené paži. No ale vidíte, že to je asi něco necelých 40 deka, čili, nebo něco přes 30 deka, takže ty Římani teda byli poměrně chcípáci, dá se říci. To jako Češi byli na tom lépe, ty udrželi přes půl kila, nebo Pražáci, že jo, a Tyroláci byli ještě z toho nejsilnější. Tak, to jsou jenom jako historické zajímavosti a víte, že jako víme, že prostě k tomu nedošlo, abychom měřili v loktech a střevících. A, takže teďka jenom tohle už je fyzikálně zajímavější. To je cesta k tomu, čemu se říká přirozené jednotky. Ve skutečnosti bychom vůbec si nemuseli opatřovat my kopii kilogramů, teď trošku fabuluju, jo, ale Slováci kopii metru, protože prostě by stačilo, abychom nakupovali jabka v metrech a Slováci udávali nadmořskou výšku Gerlachu v kilogramech. To totiž se ve fyzice dělá, že jo. Ve fyzice se hojně používá takzvaná geometrizovaná hmotnost. Když se totiž hmotnost v těch běžných jednotkách vynásobí gravitační konstantou a vydělí druhomocninou rychlosti světla, tak to má rozměr délky. Jo? A už jste slyšeli tady mockrát na přednáškách o černých dírách, tam je to, čemu se říká Schwarzschildův poloměr. A dvojnásobek téhleté geometrizované hmotnosti, udané teda v jednotkách délky, ta představuje poloměr černé díry, která má hmotnost, jako v těch běžných jednotkách hmotnosti, to malé m. Jo? Takže, a samozřejmě to jde použít taky obráceně. No, to přechod k takovým nějakým přirozenějším jednotkám by byl velice užitečný, teď jak si bohužel k vám jsem nedorazil velký prorok Denikén, aby vám tady něco pověděl, ale víme všichni od Denikéna, že
ten vesmír je nacpaný mimozemskými civilizacemi, které se občas lítají. Že jo? No, s těma příletama je to takový problematický, ale víte, že i zcela seriózně, když se vysílají nějaké sondy, které mají letět mimo sluneční soustavu, tak se do nich umisťovaly nějaké tabulky, na kterých se jaksi snažilo charakterizovat naší vzdělanost a naše nejrůznější znalosti a prostě ta možnost, že existuje mimozemská civilizace někde moc daleko, s kterou bychom mohli navázat kontakt, ta se nevylučuje. Ty si představte, že se domlouváme s tou mimozemskou civilizací, která je někde hrozně, hrozně daleko a říkáme jí, jak jsme asi velký a udáváme jí to v metrech a když oni nevědí, co to je, tak jim řekneme, no tak se zajeďte do Paříže podívat do sklepa a tam máte jednotku metru, že jo. To by nefungovalo. Ale naštěstí prostě s mimozemšťanama poprvé, ne, že by to teda motivoval tímhle, ale našel dobré přirozené jednotky velice zajímavý fyzik George Johnson Stoney, irský fyzik, velký, jeden ze zakladatelů teorie elektronu. A ten si uvědomil, že když zkombinuje tři veličiny základní fyzikální konstanty, totiž náboj elektronů, gravitační konstantu a rychlost světla, tak z toho se dají zkombinovat jednotky, které mají rozměr délky, času a toho třetího, co si teď nespomínám, hmotnosti. Daleko jaksi lepší, nebo dnes velice populární, jsou jednotky, které vymyslel Max Planck kolem roku 1900. Já musím přiznat, že jsem si dlouho myslel, protože tyhle ty jednotky, oni dnes se hodně vyskytují v literatuře, protože v odnazení vystupuje základní konstanta kvantové fyziky, Planckova konstanta. A řekněme, tyhle ty délky 10^-33 centimetru nebo čas 10^-43 sekundy, to je čas, ve kterém se ve vesmíru by se měly uplatňovat efekty kvantové gravitace, kterou pořád neznáme, ale dá se jaksi zdůvodnit, proč v tomto čase v expandujícím vesmíru, anebo při délkách, když řekněme nějaké veličiny jako poloměr křivosti vesmíru a podobně mají tenhle řádově tuhle velikost, tak by se uplatňovaly efekty kvantové gravitace. Takže jsem si myslel, že to je nový vynález ty Planckovy jednotky lidí, kteří pracují v kvantové gravitaci, nazvaný na počest Maxe Plancka jako zakladatele jednotek. A není to tak, on skutečně tyhle ty jednotky zavedl kolem roku 1900 s myšlenkou a jeho motivace byla, že to je něco, co skutečně je dáno přírodou. Něco faktického, že v přírodě existují takové kombinace, které přirozeným způsobem určují základní hmotnost, délku a čas, aniž musíme odkazovat na takové náhodné věci, jako že vteřina je něco jako doba oběh, teda doba o rotace země děleno 24 a 3×3600, že jo? Nebo metr, že je něco, co jsme si vymysleli, aby to tak odpovídalo našim rozměrům a spojili to nějak s poloměrem, teda s délkou zemského kvadrantu. Takže to jsou ty přirozené Planckovy jednotky. Všimněme si jich, protože ještě se k ním dostanu trošku později. Tak. Tady je, co ten Planck o těch konstantách psal a je vidět, že jak si pokládal tu skutečnost, že takovéhle konstanty lze sestavit za velice podstatnou. Že jo. Jak on tam říká, existence těchto konstant je zřejmým důkazem toho, že v přírodě existuje něco reálného a nezávislého na každém lidském měření. To byl totiž jako odpověď na řekněme, filozofické námitky, že přírodní zákony jsou něco, co si my vytváříme, abychom uměli popsat pozorované jevy a nemá to jako nějakou faktickou hodnotu. Tu filozofii teďka opustíme, to bychom se dostali jinam. Tak, ale souvisí to s další partií, které si chci chvilku věnovat, a to je hledání faktického obsahu přírodních zákonů.
V čem spočívá ten problém? Tak tady je jaksi fiktivní rozhovor Alberta Einsteina s Henri Poincaré. Henri Poincaré to byl slavný matematik, jako jeden z největších matematiků 20. století, řekněme, nebo přelomu století, že jo, 19. a 20. Řekněme, v oblasti astronomie mu patří veliká zásluha týkající se nebeské mechaniky, protože on prokázal jaksi obecněji, že neexistuje takzvaný třetí, další pohybový integrál pro problém tří těles, to bychom odbíhali jinam. Dále je zakladatelem, nebo s jedním jaksi zakladatelů teorie toho, čeho se mu se říká deterministický chaos. A v matematice to udělal strašnou spoustu, tady už jste si zatím přečetli, co se tam píše, takže to nebudu rozebírat. Ale Poincaré byl zase představitelem takové školy, které se říkal konvencionalismus. Poincaré byl člověk, který vlastně nezávisle na Albertovi Einsteinovi téměř objevil speciální teorii relativity. Možná, že právě ten geokonvencionalismus vedl k tomu, že to nedotáhl úplně do konce, a tohle není téma dnešní přednášky, nicméně, jak si Poincaré zdůrazňoval, že řada věcí, které se týkají popisu světa kolem nás, jsou dány jakousi dohodou, jakousi konvencí. A není tak jednoduché vysledovat nebo si uvědomit, v čem vlastně je faktický obsah těch přírodních zákonů. Já mám tady příklad, který zase je vymyšlený. Tam je André Poincaré a jmenuje se to Poincaré a řezník. Ta historka je taková, že Poincaré někde psal, že kdyby se svět najednou všechny délky zdvojnásobily, takže to nepoznáme. Že něco, protože my ty délky, že jsou, mají nějakou hodnotu, porovnáváme s něčím vůči nějakému standardu. A kdyby se ten standard taky zvětšil, tak se to nedá poznat. Že jo. A teďka údajně přišel k řezníkovi a ten byl vzdělaný řezník, který četl zřejmě o Science a Hypothèse. A ten mu říkal, podívejte se, ale kdyby se všechno zdvojnásobilo, tak mně by se to maso utrhalo z těch háků, protože objem těch kejt by vzrostl úměrně v délce na třetí, že jo, jako řekněme, objem koule je 4π, prostě uměrný r na třetí, a zatímco síla, která drží tu, řekněme, aby se ta kýta nepřetrhla, když uděláme nějaký řez, to je úměra průměru nebo ploše, na které působí, a ta vzroste jenom úměrně r na druhou. On ten příklad není úplně správný i tak, ale to nechci moc rozebírat. Chci ukázat jinou věc. Teďka těch rovnic si moc nevšímejte. Jo? Jako, já na nich chci demonstrovat jednu věc, která je docela zajímavá. Prakticky všechny přírodní zákony, nebo ne prakticky, všechny přírodní zákony, se dají přepsat do bezrozměrného tvaru, ve kterých nevystupuje, řekněme, skutečné délky a podobně. Tady, řekněme, to, co máte napsáno tam na tom nahoře, to jsou takzvané Navier-Stokesovy rovnice, které popisují proudění vaské tekutiny. Nečtěte ty matematické výrazy, ale podstatné je, že v tom vystupuje rychlost. Ta značka gradient, to znamená, že se tam nějak dělí s délkou a je to zase násobeno rychlostí. Čili tohle má nějaký rozměr. A samozřejmě teďka si to představte na praktické úrovni. Podíváme se, jak teče voda, chceme zjistit, jak
bude téct voda, řekněme, přes nějaký jez, tak si postavíme zmenšený model. Jo? A řekli bychom, tak to všecko zmenším a teď tam nechám téct tu vodu. No to vůbec nebude odpovídat tomu, co jsme chtěli modelovat. Protože když zmenšíme, řekněme, rozměry, no tak a nebychali bychom stejnou rychlost, tak se všecko změní, jak jsou ve vztahu rychlosti, proudění a tak dále. Jo. Ty rovnice se dají ale napsat tak, že se vezme nějaký standard té rychlosti, to bude mít rozměr rychlosti a krát nějaká veličina, která už bude bezrozměrná. No to je jednoduché, že jo? Prostě když si představím, že mám něco v metrech a něco mám ve stopách, no tak můžu napsat číslo krát koeficient, který mi udává, co je ta skutečná délka třeba. Podobně z rychlosti a tak dále. A potom se upraví to, viděli se těma veličinama, co mají rozměr. A zbyde nám tam veličina, které se říká Reynoldsovo číslo, a ta je taky bezrozměrná. A má jako je vytvořená tak, že to je ta charakteristická rychlost krát charakteristický rozměr romeno veličinou, která popisuje vlastní chování vaskosté tekutiny, to jest tou viskozitou. Proč o tom povídám, přestože nevysvětluji ty rovnice? To je proto, že jestliže teda chceme správně modelovat, jak nám proudí tekutina, tak musíme udělat následující. Sestavíme si ten model, kde se podíváme, jak nám něco teče, ale aby to odpovídalo tomu zvětšenému modelu, tak my jsme nějak změnili rozměry toho modelu, zároveň ale musíme změnit rychlost a zároveň tu viskozitu té tekutiny, aby zůstalo zachováno to Reynoldsovo číslo. Jestliže zůstane zachováno, tak to skutečná situace, která bude v tom makroskopickém případě, v té, jak proudí voda v řece a tak dále, ta bude stejná. Jo? Vidíte, že musím udělat buď to, když řekněme, zmenším ten rozměr, tak musím buď u té vody podstatně zvětšit rychlost, nebo nechat rychlost a zmenšit viskozitu. Ale jestliže zachovám to Reynoldsovo číslo, tak jsem dostal ten geometricky podobný model. A proč to říkám? To je proto, že tam tady nakonec vystupuje jakási bezrozměrná konstanta. A tohle se skutečně užívá, když se modelujou nejen teda jako proudění tekutin, ale když se staví modely, řekněme, strojních zařízení, tak tam nějak je jasné, že když postavím z oceli něco malého a on se to rychle točí, tak to neznamená, že když se mi to nerozletilo na tom malém modelu, že se to nerozletí na tom velkém modelu. Musím všechno změnit tak, aby ty vzájemné poměry zůstaly zachovány. A zůstane tam nějaká charakteristická konstanta. A vlastně totéž, jako můžeme říct o všech přírodních zákonech. Tak, tohleto jsou některé takové typické konstanty, které určují poměry ve světě na té mikroskopické úrovni. Poměr hmoty protonu k hmotě elektronu. To je rozhodující pro to, jak třeba fungují atomy. Ten jejich poměr, ta absolutní veličina není tak zase důležitá. Další veličina, o které se budeme zmiňovat ještě víckrát, je ta veličina, co je tam označena jako alfa. Té se říká konstanta jemné struktury. Proč se tomu říká konstanta jemné struktury, to řeknu později. Teď jenom vidíme, že to je konstanta vytvořená jako poměr náboje elektronu na druhou, lomeno Planckovou konstantou a rychlostí světla a je zase bezrozměrná. Podobně bezrozměrná konstanta je
to už nechám být pro něco jiného. Tak, k tomu faktickému obsahu těch přírodních zákonů, to je něco, co možná vás už napadlo spíš. Jako. Co je to? To, čemu se říká absolutní Newtonův čas. Jak Newton říká, že prostě absolutní čas běží nezávisle na všem ostatním a stejnoměrně, no jo, ale jak to poznám? No poznám to pomocí hodin. Co jsou to hodiny? Hodiny jsou nějaké zařízení, které koná periodický děj. Co je to periodický děj? No, že se za stejný čas opakuje. No, vypadá to, jako když jsem v kruhu. A opravdu jsem. Jo? Vezměme si to z praktického hlediska teďka. Řekněme, ta sekunda byla definovaná původně pomocí zemské rotace. Že země se otočí za 24 hodin a hodina má 3600 sekund. No, teď ale jistě jste slyšeli o tom, že díky tření mezi nebo vzájemném působení s lapovými silami mezi Zemí a Měsícem dochází k tomu, že zemská rotace se zpomaluje. Je to hrozně málo, je to zlomek, jako malý zlomek sekundy za století. Ale přece jenom je to měřitelné, že se takto zpomaluje. A teďka, když bychom vzali za ty hodiny právě rotaci Země definitoricky, udělali bychom něco špatně nebo ne? A jaký to má smysl, že se ta Země zpomaluje? Jako jak, vůči čemu se zpomaluje? Vůči tomu absolutnímu času, ale jak je ten, definován ten absolutní čas? Na to tady mám obrázek. Tohle je obraz od Marka Chagalla, jmenuje se Čas je řeka. A když se na ten obrázek podíváte, tak tam je nějaká ta ryba s křídly, pod ní jsou hodiny a ta ryba drží housle. Teďka jeden způsob, jak definovat rovnoměrné plynutí času, řekněme, můžeme říci, je, že hmotný bod, na který nepůsobí síly, se pohybuje rovnoměrně přímočaře. No, představte si teďka, řekněme, vrátme se k jinému historickému příkladu. Říká se, že Galileo určoval dobu kivu kivadla poprvé, že v nějakém chrámu při mši si všiml, jak se tam kývá věčné světlo a pomocí svého pulzu měřil dobu kivu. Že hodinky se tenkrát nenosily. Že? No, teď ale samozřejmě víte, že puls je velice nespolehlivý měřič času, rovnoměrného času. Když si představíte, že řekněme, nějaký běžec poběží stálou rychlostí měřenou hodinkama, které třeba nese na ruce. A teď bude ale tu rychlost měřit podle svého pulzu. Samozřejmě, čím déle běží, tak mu bude pulzovat to srdce rychleji, takže on bude zjišťovat, že se jeho pohyb zpomaluje vzhledem k těm tepům toho srdce. Jo? Proč jedno je dobré měření času, proč druhé špatné měření času? No tak, jedna odpověď je matematická, že rovnice při určitém způsobu měření času, ty základní rovnice fyzikální získají jednoduchý tvar, ale můžeme to vzít jinak, že jo? Že totiž, nevím, jestli ten Chagall to skutečně takhle myslel, ale to, co teďka to ukazují ty šipky, kromě téhle, že jo? Tak tam je nějaký pohyb, pak jsou tam ty housle, ale víte, už Pythagoras věděl, že když se brnkne na strunu, tak ta struna kmitá s určitou frekvencí a kmitá periodicky. A hodiny kivadlové jsou další zařízení, které kmitá periodicky. A odpověď je taková. Při tom měření času, při kterém, řekněme, měříme čas kmity hodin, struna kmitá periodicky a volný přímočarý pohyb
volný pohyb částice je rovnoměrný. Jo. Čili jde o to, že vzájemný vztah mezi různými fyzikálními ději nám vybírá z možných způsobů měření času jeden určitý a ten způsob, při kterém tyhle ty veličiny právě se chovají periodické podobně, to je to, co rozumíme newtonovským absolutním časem a co je privilegovaným způsobem měření času. Tohle je u řady dalších věcí, já to už nebudu tohle. Tohle je takový žertovný příklad a on se trošičku dotýká teorie relativity a něčeho, co právě taky říkal Poincaré, že nikdy nebudeme se moc přesvědčit, že geometrie světa je skutečně euklidovská, protože můžeme vždycky to vykládat tak, že odchylky od výsledku měření od euklidovské geometrie jsou dány chováním fyzikálních objektů, kterými je měříme, to je chováním měřítek. A že je to konvence, na co to přenesu. Jo? Tohle, řekněme, zase byla možná věc, kterou neúplně si uvědomoval, jak si ve svém důsledku. A jak si, když Einstein použil potom, jak neuklidovské geometrie k popisu gravitace, tak ta faktická stránka v tom je, i když ta konvenční stránka, že způsob, jak měříme, zavádíme něco, čemu se říká souhračený systém, tam figuruje taky. Jo? Já to tady mám v českém překladu, ale ono, oni jsou tady děti, takže já to nepromítnu. On ten slovník je takový ne, úplně pěkný, ale řeknu to tedy trošku cenzurovaně. Oni, tam se popisuje, že jistý král Faramón chtěl zmapovat okolí Paříže. Jmenuje se to celé, proč jsou míle ve Francii, proč jsou ve Francii nejkratší míle. A ten Faramón prostě zavedl takovou metodu měření, že vyslal radiálně takhle na všechny strany od Paříže vždycky mládence a dívku a na každém místě, kde se zastavili, a aby se milovali, tak zasadili milník. A to byla jedna míle. No a jak se vzdalovali od té Paříže, tak ty zastávky byly kratší, teda byly vždycky jako po delší době už. No a proto je německá míle delší než míle francouzská. Jo? Tak, tady je to trošičku převedeno do matematické řeči. Jo? Co vlastně, kdybychom to chtěli zachytit, jak vypadá ten způsob měření pomocí té metody, kterou teda zvolil ten král Faramón. No tak ono, vzdálenost v euklidovském prostoru je dána takovou Pythagorovou větou ve třírozměrném prostoru, kde to F, co tam stojí předtím, by byla jednička. No a teďka si je tam zaveden únavový faktor, kde R je vzdálenost od Paříže. No a teď se najednou projeví to, že v těch větších vzdálenostech ten stejnému rozdílu, řekněme, jinak měřené vzdálenosti, měřené teda jako běžným způsobem, odpovídá ta vzdálenost měřená touhletou metodou jiná. Jo? Nechme to být, zajímavější to možná tady. Jeden z lidí, kteří objevili, nebo možná dokonce první objevil neuklidovskou geometrii, byl Carl Friedrich Gauss. A Carl Friedrich Gauss nikdy to ale nepublikoval. Ale
Uvědomil si jednu věc, kterou neudělali ti, kteřím právě přísluší priorita z objevu euklidovské geometrie, totiž Nikolaj Lobačevský a maďarský fyzik Bolaj, nebo matematik Bolaj. Uvědomil si totiž, jakože vlastně teďka je tady otázka, jestli geometrie světa kolem nás je euklidovská nebo není euklidovská. A chtěl to přezkoušet. Takže v Harcu mezi třemi kopci, jeden z nich se jmenoval Brocken, to uvádím jenom proto, že Brocken je význačné místo, protože tam se slétávaly čarodějnice. Tak měřil trojúhelník mezi těmi třemi vrcholy pomocí teodolitu a ptal se, jestli dostane součet 180 stupňů. Podstatnou odchylku nenaměřil. Ale podstatné je to, že aby tohle mohl dělat, tak musel nějak realizovat přímky v trojúhelníku. Ty přímky realizoval světelným paprskem. Dneska víme, že podle obecné teorie relativity, řekněme, když paprsek běží kolem slunce, tak se ohýbá. V důsledku toho, když bychom dělali přesné měření takhle v trojúhelníku kolem slunce, což nemůžeme technicky udělat, abychom se tam postavili, ale je tam teodolit, tak bychom nenaměřili 180 stupňů, protože naměřili bychom úhel větší, protože ty paprsky se ohýbají a my jako je prodlužujeme do dálky, čímž dostáváme vlastně spatnou míru. Ovšem, jako ten Gauss, kdyby měřil opravdu přesně, tak by nenaměřil efekt obecné relativity, ale jiný efekt, který určitě jaksi v principu by se měl dál měřit. Totiž rychlost světla, nebo to, čemu říkáme index lomu, závisí obecně na faktorech, jako je vlhkost atmosféry, teplota atmosféry a podobně. Čili víte, že řekněme, za určitých podmínek se dá pozorovat fatamorgána. To je proto, že když v různých vrstvách je různě teplý vzduch, tak světlo se nepohybuje po přímce z jiného hlediska přímce, tedy může se zatočit tak, že dokonce vidíme ten obraz někde jinde, než je podstatně. Jo? Takže ve skutečnosti jako zase máme něco, co vypadá přirozeně jako jakási zakřivená geometrie. V čem je ale teďka ten háček, jak toho měření v případě toho Rableze? No tam jako hnedka řekneme, no tak to je vysloveně špatná metoda měření délek. Že jo? Tady už to nebudu komentovat, tady se spíš všimněme tohle příkladu. Řekneme si, proč teda bychom nemohli přistoupit na to, že světelný paprsek skutečně se pohybuje po přímce a tím v důsledku závislosti toho indexu lomu na, řekněme, hustotě, teplotě vzduchu a podobně, se může zdát, můžeme naměřit, že ta geometrie není euklidovská. Má to jeden velký háček. Totiž ten index lomu je obecně závislý, řekněme jednu věc, na frekvenci světla, které tam putuje. Z toho důvodu, kdybychom tohleto měření prováděli, řekněme, pomocí rentgenových paprsků a pomocí viditelného světla a třeba pomocí radiových vln, dostaneme v každém případě jiný ten index lomu, čili jinou geometrii. Čili já tady směřuju k tomu, protože už jste mockrát slyšeli v různých přednáškách o obecné teorii relativity, ale samozřejmě nikdy se nedostane přednášející ke všemu. Já tady jenom sleduji jeden aspekt. Proč to, když říkáme, že třeba gravitace ohýbá světelné paprsky, ale že to interpretujeme tak, že prostor, respektive prostoročas jsou ve skutečnosti zakřivené, proč to není totéž, jako v případě třeba toho indexu lomu? Podstatné je, že ta gravitace působí na všechny standardy.
na všechny hmotné body světelné paprsky bez ohledu na vlnovou délku stejným způsobem. Čili v tom případě jsme oprávněni přijmout, že to, co měříme tímhle způsobem, je faktická věc, protože všechny způsoby měření, které jsou fyzikálně rozumné, nám dávají totéž. Kdežto efekty toho typu, jako je vliv indexu lomu na směr světelného paprsku, ty nám vyjdou, jak už jsem říkal, třeba pro světla různých vlnových délek různým způsobem. Takže to je jenom takový nástin, kdy jsem chtěl naznačit, co je na zákonech faktického. Teď si všimnu ještě jedné věci, která často taky může mílit. Jo? Slyšeli jste mockrát asi, nebo něco jste slyšeli o speciální teorii relativity. Víte, že experimentální fakt, kdy se říká, že světlo se šíří ve všech inerciálních systémech, ve všech směrech toutéž rychlostí. Ale zase, můžeme to brát jako faktický výrok. Ono totiž tohleto, experimentální skutečnost, je vykoupena tím, že v těch různých inerciálních systémech hodiny, které se míjejí, řekněme hodiny umístěné ve vlaku a hodiny umístěné na kolejích, tak kdyby ten vlak jel opravdu rychle, tak se ty časy na nich nebudou shodovat. Navíc ale, když jenom se začne vykládat teorie relativity, tak je přirozené, že rychlost, jak se něco pohybuje, závisí na tom, jak mám synchronizované hodiny na různých místech. To je zřejmé, ne? Když jako v jednom směru pojede auto a podívám se na hodiny, které stojí u kilometrníku 1 a teďka přijedu k dalším hodinám a zatím ty hodiny někdo trošku popostrčil. A jedny tam zůstaly správně. Co je ta správný čas, správná rychlost? No, ono se řekne, samozřejmě musím mít, abych mohl měřit rychlost, tak musím měřit rychlost na, musím měřit čas na různých místech. Ale abych mohl měřit čas na různých místech, musím vědět, co jsou správně navzájem synchronizované hodiny. Jo. Tak. A teďka se řekne, jo, hodiny synchronizujeme světelným signálem. No a teď to nějak zní triviálně, ne? Protože jestliže jsem ty hodiny na různých místech synchronizoval tak, že jsem vyslal světelný signál, řekl jsem si, světlo se pohybuje tou rychlostí vždycky, tou rychlostí C, co jsme tam měli uvedenou. Že? No a synchronizuje tak, že tu vzdálenost vydělím rychlostí světla a k tomu času, co řekněme na těch hodinách vidím, protože to ke mně šíří světelným paprskem ten obraz, tak přičtu čas, který to světlo potřebovalo, abych od těch minulých hodin se dostal ke mně. No a když takhle synchronizuju hodiny, najednou se zdá, že je úplně triviální, úplně samozřejmé, že musím naměřit vždycky stejnou rychlost C. Vždyť jsem ty hodiny tak synchronizoval. A ono to není samozřejmé. Jo? Co není vůbec samozřejmé, je, že takovou synchronizaci, při které světlo se šíří ve všech směrech stejnou rychlostí, lze zavést. Jo? Ale správná formulace nebo lepší formulace je ta druhá, že jo, existuje taková synchronizace hodin a takový způsob měření délek a času, že platí to, co je tam nahoře. To už má faktický obsah. Jo. Já tady jenom zdůrazňuji, že to, co se nám často může zdát a právem, že v těch fyzikálních zákonech vlastně je něco, co je založený na dohodě, tak se to zdá proto, že jaksi neúplně konzistentně formulujeme
fyzikální zákony tímto způsobem, ale že oni mají faktický obsah. Jo. A důležité, když jsme u té teorie relativity, i když je to odbočka od toho, co, hlavního, co chci říkat, tak důležité je, že při takovém způsobu měření délek a času a té synchronizaci mi platí, že ve všech inerciálních systémech všechny přírodní zákony vypadají stejným způsobem. Což řečeno praktičtěji, výsledky všech pokusů prováděných na kolejích a prováděných v rychle jedoucím vlaku budou stejné. My nerozeznáme pomocí žádných fyzikálních, mechanických ani elektromagnetických pokusů, že ten vlak se pohybuje. Ale to má za důsledek, a tohle je právě něco, co zřejmě ucházelo Poincarému, že když vezmeme hodiny jakékoliv konstrukce, jenom stejné konstrukce, jako jsme použili na těch kolejích, tak oni půjdou tak, že ten čas, který jsme tímhle způsobem, řekněme, zavedli, hlavně tu synchronizaci, kterou jsem zavedli, tak oni budou tu synchronizaci a ten způsob měření času realizovat. Jo? Právě proto, že při tomto zavedení toho způsobu měření času vypadají děje ve všech inerciálních systémech stejně. Tak. Přicházím k další věci, k otázce, jestli jsou přírodní konstanty konstantní. A to je něco, kam vstupuje skutečně velice podstatně astronomie. O tom, jestli jsou přírodní konstanty nejrůznější, skutečně konstantní, se od dávna, že jo, jak už v 19. století, nejrůzněji meditovalo, nejrůzněji byly pokusy nějakým způsobem to měřit. Ten problém je vždycky, že takhle, řekněme, uvedu dva příklady. Jedna věc, která byla svého času docela populární, kterou například navrhoval velice slavný fyzik Paul Maurice Adrien Dirac, že gravitační konstanta se mění s časem, získala docela takovou jaksi pravděpodobnou formu v 60. letech 20. minulého století, kdy totiž ten profesor Dickey se pokoušel měřit přímým způsobem tvar našeho slunce. A v čem teďka jako je ten trik? Všichni už jste víte asi, že podle obecné teorie relativity planeta Merkur neobíhá kolem slunce po elipse, která by byla stálá v prostoru, ale ta elipsa se stáčí. Stáčí se nepatrně. Stáčí se o 43 sekund za století. Čili to je strašně malý posun. Nicméně, skutečně měřená veličina je podstatně větší. Ono totiž úplně stejným způsobem se projevuje působení, nebo obdobným způsobem působení ostatních planet a hlavně, kdyby slunce nebylo přesně kulové, ale bylo jako Země sploštělé, tak a planety obíhají prakticky v rovníkové rovině toho slunce, no tak v tom případě by docházelo k stáčení čistě v rámci Newtonovy teorie a nebyl by to test obecné teorie relativity. Jenže slunce se zdá, že moc sploštělé není, protože to víme z toho, že když se sledují sluneční skvrny, tak zjistíme, že rotační doba slunce kolem své osy je kolem měsíce. Čili teda měsíce jako časové jednotky. To znamená ale, že při téhle pomalé rotaci by nemělo docházet k sploštění slunce, jako dochází k sploštění země, nebo došlo k sploštění země v důsledku toho, že ta země rotuje a v minulosti rotovala poměrně rychle a tím ta rovnovážná plocha díky odstředivé síle
je, nebo ten rovnovážný tvar je elipsoid a nikoli v koule. Teď ale ten Dickey měřil přímým způsobem, pomocí nějakých clon, a tak je to velice obtížné, se snažil měřit tvar slunce a vyšlo mu, že slunce ve skutečnosti sploštělé je. To se vysvětlovalo modelem diferenciální rotace, že vnitřní vrstvy toho slunce rotují rychleji než ty povrchové vrstvy, takže my, když sledujeme ty sluneční skvrny, tak vidíme něco, co neodpovídá té rotaci jádra toho slunce, ale samozřejmě se to projeví na spluštění toho tělesa. A spolu s tím Brancem udělali teorii, ve které navíc proti v duchu obecné teorie relativity, ale navíc tam bylo jakési skalární pole, a to tam vlastně vystupovalo tak, že dávalo efektivní hodnotu gravitační konstanty. Tak teďka ta Brans-Dickeyho teorie, ty měření z toho sploštění slunce se ukázaly nakonec chybnými a parametr, který jak si tam vstupuje, který by určoval, jak může být velké to skalární pole a potažmo tedy taky, jak se může měřit gravitační konstanta s časem, je tak malý, že dnes můžeme tuhletu změnu gravitační konstanty s časem prakticky vyloučit. Ale v těch 60. letech třeba Dickey rozebíral takové věci jako pozemské, třeba jako jsou různé příkopové propadliny, nebo věci týkající se tektoniky, jak se zvedají hory a podobně. A byla snaha to vysvětlovat právě tím, že gravitační konstanta slábne s časem. Jak se zdá teď, tak jak si je řada argumentů pro to, že k tomuhle nedochází. Tak, daleko zajímavější je změna toho, co je tam označeno jako ta konstanta jemné struktury. Já jsem tam tu konstantu jemné struktury nějak přeběh, já jsem myslel, že ji tam mám někde napsanou. Mám, kdybych šel nahoru, jo. Ale takhle, ta konstanta jemné struktury nepřesně se pamatuje velice dobře. Je to 1 lomeno 137. Ale pak je mnoho desetinných míst, jo. Čili ta převrácená hodnota konstanty jemné struktury je 137 a pak nějak mnoho desetinných míst, které jsou v současné době změřeny a známy. Proč je ta konstanta jemné struktury tak důležitá a hlavně proč se říká konstanta jemné struktury? V atomové teorii nebo v kvantové atomové teorii vyjde, že řekněme, spektrální teda stavy elektronů jsou dány jedním kvantovým číslem, kterému se říká hlavní, ale pak jsou tam vedlejší čísla, které odpovídají veličinám jako moment hybnosti. A teďka tyhle ty a jedno, v té základní teorii kvantové, která vyplyne z řešení takzvané Schrödingerovy rovnice, ale která je nerelativistická, tak vyjde, že ta energie, čili v důsledku spektrum, které vysílá ten atom, je závislá jenom na tom hlavním kvantovém čísle n, pokud to nevložíme třeba do vnějšího magnetického pole. Ve skutečnosti ale se pozoruje takzvaná jemná struktura spektrálních čar. Je způsobená, řekněme, tím, že jako vlastní magnetický moment elektronu nějak interakuje zase s magnetickým modelem, momentem toho jádra, ale vyplyne to z relativistické teorie a veličina, která určuje vzdálenost těch linií, které odpovídají témuž hlavnímu kvantovému číslu n, ale liší se tím číslem, které odpovídá momentu hybnosti, tak vzdálenost těch spektrálních čar od sebe je dána právě tou konstantou jemné struktury, nechci to vracet, ale to je tedy druhá mocnina
náboje elektronů lomená Planckovou konstantou a rychlostí světla. Tak tohle je jenom, jak je, co to teda ta konstanta vlastně charakterizuje. A teďka v poměrně nedávné době, řekněme, to je záležitost posledních 10 let, máme teďka velice dobré dalekohledy, můžeme se dívat na spektrum velice vzdálených hvězd. A teďka si představme, kdyby byla ta konstanta jemné struktury jiná, tak by vzdálenost těchto spektrálních čár, řekněme, často se mluví o dubletu, když ta jedna spektrální čára se rozštěpí na dvě, tak by se taky měnila. Teď si představme, že se ta konstanta jemné struktury mění s časem. Tak co se bude dít? My máme teďka tady atomy, které jejich vzdálenost těch dubletů odpovídá té současné hodnotě konstanty jemné struktury. Teď se ale díváme na nějaké světlo, které k nám přichází, řekněme, z nějakého velice vzdáleného kvazaru, kde a prošlo předtím nějakým oblakem látky, kdy došlo, řekněme, k absorpci těchto dubletů, nebo se vyzářily tyhle ty dublety. Zkrátka něco, co k nám přichází z daleké minulosti. To můžeme porovnat ze vzdáleností toho dubletu měřenou dneska v laboratoři za našich podmínek. No a to už je, tyhle ty spektrometrické techniky ty jsou velice dobré, čili porovnat vzdálenost těchto spektrálních čar, to se umí s velikou přesností. Tohle to dělal jednou z osobností, která se tímhletím zabývala, je poměrně známý popularizátor, od kterého vyšlo už v češtině několik knih. Teorie všeho, kterou překládal docent Novotný. Já jsem přeložil teďka právě knížku o fyzikálních konstantách a vyšlo několik knih od Davida Barrowa. Barrow byl jeden z těch, kteří na tom pracovali a víceméně chtěli jenom potvrdit, nebo čekali, že se potvrdí tedy přímo experimentálně, že ta konstanta jemné struktury se nemění. Jinak řečeno, že se nemění ani jedna z těch veličin. Náboj elektronů, rychlost světla nebo Planckova konstanta s časem. K jejich údivu zjistili, že jaksi ty výsledky, není to možno brát s úplnou jistotou, ale rozhodně je to třeba brát vážně, protože jaksi měření několika skupin různými metodami vede k tomu, že skutečně k jakési nepatrné změně konstanty jemné struktury dochází. A je to asi někde jako 7 miliontin současné hodnoty, takže ta změna je velice malá. Jo? Ale ono to může mít jako docela závažné důsledky a hlavně je to zajímavé, jak si, že to je takový útok na to, že v těch teoriích, ve kterých ty konstanty vystupují, tam jsou prostě to konstanty, skutečně stále veličiny. A ono není tak jednoduché, jenom řekněme říci, rychlost světla se s časem mění, aniž to máme zabudováno do nějaké konzistentní teorie, ze které vyplývá nebo ve které se vystupuje ta proměnná rychlost světla. Jo? Takže tenhle ten výsledek je rozhodně zajímavý a jaksi je to něco, na čem se stále pracuje a potvrzení téhle věci bude zajímavé. Já se ještě zmíním o jedné věci. Ono zase je jiné měření, které je taky svým způsobem zajímavé. Jenom tak řekl bych trošku z hlediska bezpečnosti práce. Tak řádově před necelými 20 lety, nebo kolem 20 let, už je to víc než 20 let vlastně, se
zjistilo, v Gabunu je uranový důl. A když měřili, jak vypadá, takhle běžně v uranu, tím běžným izotopem, který se vyskytuje v přírodě, je uran 238. Do atomové bomby se dává izotop uranu, uran 235. V přírodním uranu se vyskytuje tenhle ten izotop, ale s velice malým zastoupením. A teďka háček byl, že při přeměřování zastoupení tohle uranu 235 v tom uranu z toho gabunského ložiska se zjistilo, že nepatrně, ale je tam to zastoupení uranu 235 větší. A ku podivu, nebudu to rozbírat moc dlouho, protože to bychom se dostali daleko, ale to vysvětlení bylo takové, že tam v tom ložisku kdysi došlo k přirozenému zapálení štěpné jaderné reakce a v důsledku té štěpné jaderné reakce tam to vypadá tak trošku jako, řekněme, ve vzplodinách, které dostáváme z reaktoru. Jo. To je takový, jako že se člověku moc nelíbí, že v zemi může dojít najednou k samovolnému zapálení štěpné reakce, že jo, těch uranových ložisek je hodně a nebylo by příjemné, kdyby jsme najednou vybuchli někde. Ale k tomuhle došlo před 2 miliardami let a to nebezpečí už se značně snížilo. To je z toho důvodu, že v raných stádiích toho uranu 235 bylo zastoupeno podstatně více než dnes. A to je proto, že ten uran 238 a ten uran 235 mají různou dobu rozpadu. Takže nebezpečí bezprostřední, že by někde vzplanula samovolná termonukleární, teda štěpná reakce, nehrozí. Ale zdá se skutečně průkazné, že tam došlo k přírodní štěpné reakci. A teď samozřejmě z té štěpné reakce jsou různé štěpné produkty. No a tohle zase, jakým způsobem jsou tam zastoupeny různé izotopy, to záleží na jednak na jaderné konstantě, ale také na té konstantě jemné struktury. A rozbor těch, jaksi z toho stavu před 2 miliardami let v tom reaktoru v Oklu, vede k tomu, že změna té konstantní jemné struktury musela být hrozně, hrozně malá, že jako s dost jistotou byla stejná jako dnes. Čili navíc tenhle ten výsledek říká, že k té změně, i té nepatrné změně, k konstantní jemné struktury muselo dojít dříve v nějakém stádiu vývoje vesmíru. No a vlastně není taková nějaká jasná, konzistentní teorie, která by udávala, proč a jakým způsobem to dá dohromady. Tak. Tohle to jsem nechtěl. Tak. Teď. A teď konečně něco k tomu, k odpovědi na otázku, proč je vesmír takový, jaký je. Věc, která je zajímavá, je, že ve skutečnosti ve vesmíru existuje takhle, ty různé konstanty nám určují různé věci. Říkali jsme o té konstantě jemné struktury a s tou se setkáme ještě jednou, pro věc mnohem důležitější. Změna různých konstant by mohla vést k tomu, že by svět nebo život v podobě, jakou máme, vůbec nemohl existovat. Jo? Já to budu rozebírat na jediném příkladu a ten se zase týká konstanty jemné struktury. Fred Hoyle, to je velice známý astrofyzik a taky známý
autor science fiction. On napsal několik science fiction knih. Mimo jiné, aniž věděl o tom reaktoru v Oklu, tak napsal knížku, kde na nějaké kometě je jakýsi život, díky tomu, že ta kometa je zahřívána přirozenou jadernou reakcí, že si uvědomoval v podstatě, že jaksi přírodním způsobem mohlo dojít k štěpné jaderné reakci. Nejznámější od něho je kniha Černý oblak, kterou možná někdo četl, a je úplně moc pěkná v tom smyslu, že jaksi pro čistého milovníka science fiction je nezajímavá, protože tam je příliš fyziky. Ale on tam dost podrobně rozbírá nejrůznější efekty, ke kterým by vedlo to, co on tam popisuje, že totiž k Zemi se přiblíží černý oblak, jakých je v prachový oblak, který je ve vesmíru hodně, a teď hrozí, že projde mezi Zemí a nebo přes Zemi a mezi Zemí a Sluncem. Teď jsou tam podrobné rozbory, jestli by prostě to vedlo k tomu, že na Zemi stoupne teplota nebo klesne. Jo? Jako spoustu fyziky tam je rozebírá, nakonec se ukáže ten černý oblak je ve skutečnosti živá bytost, ale jako obrovský mozek, který interaguje elektromagneticky a tak, to už jako je jenom stranou. Byl to rozhodně člověk s velkou fantazií, jaksi, ale taky výborný fyzik. A ten si všiml v 50. letech už jedné zajímavé věci. Totiž, že jo, my jsme z uhlíku, nebo pro nás život je podstatný uhlík. Když se vrátíme do raného vesmíru, tak asi už jste slyšeli o tom, že v hodně raném vesmíru, když jsou obrovské teploty, tak nemůžou být nejen prvky, ale nemůžou být ani jádra. Prostě jádro má určitou vazebnou energii, když je moc velká teplota, jádro se rozpadne na ty, když energie, řekněme, fotonů by byla větší než energie, vazebná energie jádra, ty atomy ho rozbijou. Jo? Čili teprve po určité době se začnou vytvářet jádra, ale v tom raném vesmíru se vytvoří v podstatě jenom helium a pár lehčích prvků. A k tvoření těžkých prvků dneska víme, že dochází v nitrech hvězd. V první generaci tyhle ty hvězdy při těch velkých teplotách a tlacích, co tam panují, tak se v nich vytvoří nějaké těžké prvky. Pak ta hvězda se rozpadne, to se rozptýlí do mezihvězdného prostoru, zase ten prach. Z toho se vytvoří časem nová hvězda, takže v dalších generacích je to obhazeno o ty těžké prvky. Teď ale je problém, tím prostě řekněme, my žijeme na planetě, kde byl dostatek uhlíku, který se kdysi vytvořil v nějaké jiné hvězdě, ne ve Slunci, ale v jiné hvězdě, se které potom vznikla sluneční soustava. Teď ale problém je, že aby se vytvořil ten uhlík, tak je potřeba udělat tuhletu reakci. Nejdřív helium s jádrem helia se srazí a vytvoří berylium. No, potom se musí to berylium zase, stačilo by, aby se srazily tři jádra helia. Jenže pravděpodobně, že se srazí tři jádra najednou, je mnohem menší, než že se srazí dvě. Čili je to v těchto dvou stupních, vytvoří se berylium. A potom tam přiletí další jádro helia a vytvoří se uhlík. Jenže teďka je nebezpečné, že další reakce, když uhlík se srazí s dalším heliem, tak dojde k tomu, že se vytvoří kyslík. Takže ten uhlík schoří, jakoby, nebo teda prostě se vyplal kyslík. A teď vypadá to tak, aby prostě se vytvořilo dost toho uhlíku, aby na to byl čas prostě v té hvězdě, jo? Tak je potřeba,
aby tahle ta reakce se nějak velice podstatně urychlila, aby probíhala ta typická doba té reakce podstatně rychleji. No a k tomuhle může dojít podle pravidel jaderné fyziky, jestliže dochází k rezonanci. Ten název rezonance, který známe s takovým tím, že řekněme, když ladíme rádio, tak radíme frekvenci toho oscilačního obvodu, co je v rádiu, na frekvenci těch vln, co přijímáme, takže jsou v rezonanci. Že jo? Nebo ten známý příklad vždycky citovaný, když vojáci jdou po mostě, mají zrušit krok, kdyby náhodou šli krokem, který odpovídá vlastním kmitům toho, té mostní konstrukce, most by se rozkmitál a mohl by spadnout, čemuž nedošlo snad od vojáků, ale došlo k tomu někde v Americe díky větru, kdy došlo tedy jako opravdu k zřícení mostu. Čili jde vždycky o to, že něco, nějaké frekvence jsou blízké. Jo? V jistém smyslu energetické hladiny v atomech nebo v jádrech, ty jsou zase spojeny s nějakými frekvencemi, řekněme, vyzařovaného záření. Zkrátka, rezonanční děj v jaderné fyzice je, když ty produkty, které ho tvoří, mají energii, která odpovídá nějaké energetické hladině v tom výsledném produktu, to znamená v tom uhlíku. A skutečně, v té době se nevědělo, jo, že existuje energetická hladina, která je skutečně velice blízko energii toho berylia helia, zvětšeného ještě o termální energii, kterou to má v té hvězdě. Jo. Tehdy Hoyle navrhl ve Spojených státech skupině kolem Fowlera, že začali tuhletu hladinu hledat. Protože jinak prostě argument byl takový, že na světě je spousta uhlíku, jak se vytvořil. Aby se mohl vytvořit, musí tam být ale ta rezonanční hladina. A skutečně se objevila. Jo? Takže to bylo předpovězeno, že tam musí v tom uhlíku být, právě protože je tolik uhlíku. Jo? Další katastrofa by nastala, kdyby ale tenhle ten proces, uhlík plus helium na kyslík, kdyby v kyslíku byla zase taková rezonanční hladina, která by odpovídala těmhle energiím. Naštěstí tam není. Jo? Takže jako ten rozpad uhlíku, tento proces probíhá podstatně pomaleji než tenhle proces. A tím se může vytvořit dostatek uhlíku, aniž by se rozpadl dalšími takovýmhle procesem nebo jako sloučil, syntetizoval na kyslík. Jo? Tak. A teď připadá ta zajímavost s tím jemným vyladěním. Že jo? Změna alfa o 4% nebo jaderné konstanty, což něco, co charakterizuje prostě silnou interakci v jádru, o žádná celá 4%, by katastrofálně snížila produkci uhlíku. Jo? Což teďka ta otázka je, že jo, když se vrátím o tu folii, o ten obrázek dřív, že jo, tak máme to chápat, že Bůh, když stvořil svět, tak ho stvořil tak, že vyladil hodnoty těch konstant, které tady vystupují. Jo? Že ono to alfa je vlastně ekvivalentní tomu, jako kdyby tam bylo E, protože to H a C tam je, ale to alfa je poměr E na druhou, teda to je náboj elektronů na druhou k tomu H a C. Že jo? Zvolil ty konstanty tak pěkně, aby se tady mohl udělat život založený na uhlíku a podobně, nebo to má nějaký hlubší význam. Tak jedna odpověď, která na to je to, co je tady označeno jako antropický princip. Mnoho věcí, a to se týká řady dalších věcí, co jsou v tom vesmíru jemně vyladěny. Mnoho věcí se ten antropický princip v podstatě říká toto. My jsme tady. Čili
Nemá smysl se podívat nad tím, proč je vesmír zrovna takový, jako že my tady můžeme být. Kdyby takový nebyl, tak bychom tu nebyli a nebylo by, kdo by se měl podivovat. To je jedno řešení, které vždycky můžeme mít, ale přesto se s ním fyzikové ne tak úplně spokojují. Jsou rádi, když můžou najít nějaký hlubší význam nebo nějaký propoj, který by jaksi nebyl jen takovýmhle výběrovým pravidlem. Jo? Tady je to zajímavé, tohle to se uvádí, že tady ten Hoyle užil toho antropického principu aktivně. Prostě řekl si, my jsme tady, abychom tady mohli být, musí existovat tato rezonanční hladina v tom uhlíku. A skutečně teda se měřilo a zjistilo se, že tam ta hladina je, aniž předtím byla známa. Tak. Takže tohle co je jedna věc. O tom jemném vyladění by se dalo říkat jako řada dalších věcí, že jo, samozřejmě chápeme, řekněme, že věk vesmíru musí být dost velký na to, aby měl čas se vyvinout život, ale zase ten věk vesmíru při tom, aby byly správné hustoty, to souvisí s celkovou geometrií vesmíru a s řadou teorií, které, řekněme, určují fyziku raného vesmíru i fyziku expanze vesmíru. Nebudu tohle už dál rozebírat. Teď se chviličku podíváme na to, co by, jak si jsme rádi, řekněme, co by fyzikové, hlavně teoretičtí fyzikové, tedy rádi viděli. Že jo? Najít nějakou teorii, ze které by vyplývalo co nejvíc. To znamená, aby ta teorie určovala i třeba hodnoty většiny konstant a pomocí jiných, nebo třeba všech konstant. Je to takový přístup, který má svůj filozofický aspekt. Od dávných dob, od řeckých ke filozofie, se táhnou ve filozofickém uvažování dvě takové linie. Jedna je empirická, to je představa, že základem veškerého poznání je naše zkušenost. A druhá je racionalistická, totiž představa, že čistým uvažováním můžeme o tom světě něco zjistit. Na první pohled řekneme, no, určitě mají zpravdu ty empirici. Že jo? Když si představíme, že jsme zavřeni v temné místnosti a že bychom byli schopni vymyslet, jak ten svět kolem vypadá, tak nám to připadá absurdní. Druhá věc ovšem je, že jo, když jak to chodí v té fyzice, tak ono, řekněme, to racionalistické uvažování, těm racionalistům patří třeba René Descartes, řada řeckých filozofů a podobně, bylo do značné míry založeno na tom, na obdivu a lásce k matematice. A ono vlastně v té řecké době vzniklo to velké dílo Euklida, který ukázal, že veškerá geometrie, takzvaná euklidovská dneska, tenkrát prostě geometrie, se dá vyvodit z určitého počtu základních axiomů. To je dobré. Jenže vlastně 2000 let se nevědělo nebo se nechápalo správně, co to axiomy jsou. Když se podíváte do nějakého slovníku, řekněme, z konce 19. nebo já jsem to našel v Masarykově naučném slovníku, který vyšel v 20. letech, nebo v 30. letech, ten AAčko vyšlo v 20. letech 20. století, tak tam se slovo axiom vykládá, že to je samozřejmá pravda. Něco, co je samozřejmé. Ten přístup se velice podstatně změnil právě objevem neuklidovské geometrie, když se ukázalo, že euklidovská geometrie není jediná možná, že když vypustíme nějaký z těch axiomů, můžeme skonstruovat konzistentní geometrii jinou. Celou tu dobu se skutečně soudilo, že takové věci, jako že třeba k přímce můžu vést právě jednu rovnoběžku, něco samozřejmého, člověk si to namaluje, vidí to, ale jako připadalo to, že jinak to být nemůže. Tím, jak si ty matematické pravdy připadaly, že jsou jakýmsi základem pro uvažování, kdy čistě logickým uvažováním
můžu dospět k spoustě zajímavých výsledků a víra, která je silná jako vlastně u všech teoretických fyziků, že nějakým způsobem svět lze popsat pomocí v uvozovkách poměrně jednoduché matematiky, ta je silná. Tohle tady mám namalovaný proto, že Francis Bacon z Verulamu, který vlastně jeden z zakladatelů jaksi experimentálních metod, tak ale jeho přirovnání bylo, že racionalisti jsou jako pavouci, protože pavouk ze sebe souká tu nit a z toho staví síť. Kdežto empirici jsou spíš jako mravenci, že sbírají různá stébla a přenášejí z místa na místo a z toho budují to mraveniště. Jo? Já jsem chtěl najít, ta teorie všeho, to z anglicky je teda theory of everything, a v literatuře se to často zkracuje těmi iniciálmi, TOE, jenže toe znamená palec na noze. Takže před nějakou dobou jsem chtěl najít nějakou takovou jako ilustraci k povídání o teorii všeho, jako nějaký palec a k tomu nějaký vtípek. A našel jsem, že právě takovým správným prototypem racionalisty, který soudí, že vlastně všecko se dá vycucat z palce, tak říkají s tím čistým uvažováním, jak přeneseně se říká, že o čemu se říká vycucat z palce, no, tak je pověstná Madonna. Tady vidíte, jak zřejmě se snaží nalézt teorii všeho. Tak. Teďka, čili cíl současné řady teoretiků dneska je najít jakousi sjednocující teorii. Samozřejmě ten cíl, ten už položil Albert Einstein hned, jak vybudoval obecnou teorii relativity. V jeho době šlo hlavně o to, že na pravé straně Einsteinových rovnic stojí veličina, která se říká tenzor energie hybnosti. Teď jako na tomhle moc nezáleží, co tady je. Jo? Tohle je něco, co je vytvořeno z veličin, které popisují na jednu stranu geometrii toho čtyřrozměrného prostoru času, ale zároveň popisují gravitaci. Když řekněme, máme elektromagnetické pole, tak to elektromagnetické pole má určitou energii, rozloženou s určitou hustotou, má určitou hybnost, to víme, když světelné paprsky dopadají třeba na částice, to je známý Lebeděvův pokus, pilu, tak je odchylují. Když dost intenzivní světlo dopadá na lopatky kruxovou mlínku, tak je roztočí. Čili máme něco, kdy to pole umí předávat hybnost třeba mechanickému systému, takže má taky nějakou hybnost. No a tyhle ty veličiny jsou nějak soustředěny do toho tenzoru energie a hybnosti. Einsteinův sen byl najít teorii, kde by ta pravá strana nebyla, protože v jeho době vlastně jediné známé síly, když byly gravitace a elektromagnetismus, sice se vědělo, že jako musí něco držet jádro a podobně, ale to bylo všechno v začátcích a Einstein se domníval, že to bude vlastně nakonec projev nějaké elektromagnetické interakce. Tak jeho snaha byla sjednotit nějakým způsobem teorii elektromagnetického pole a obecnou relativitu, čili teorii geometrie prostoru času, do toho, aby jednotným způsobem obojí bylo popisováno. Ještě než k tomu přejdu o kousíček dál, tak jen si všimněme tohle. Tohle je takzvaný kosmologický člen v Einsteinově teorii. Jeho historie byla taková, že Einstein krátce po tom, co vybudoval obecnou relativitu v roce 1915, tak ji chtěl aplikovat na vesmír jako celek. A v té době to byl rozšířený předsudek, který sdělil Einstein, bylo, že vesmír by měl být v průměru statický, že by se neměl s časem měnit.
když zkusil ty původní rovnice, ve kterých původně tenhle ten člen nebyl, tak zjistil, že ani rovnicím obecné relativity ten statický vesmír nevyhovuje. Zavedl tam teda tenhle člen a výsledkem bylo, že dostal vesmír uzavřený sám do sebe, takzvaný Einsteinův vesmír. Dneska víme, že to řešení samo o sobě bylo vlastně špatné, protože je nestabilní. Nad to hlavně víme, že krátce potom našel Friedman řešení rovnic, které odpovídalo expandujícímu vesmíru a koncem 20. let Hubble prokázal experimentálně, tedy pozorováním, že vesmír skutečně se rozpíná, to je, že vzdálené galaxie se od nás vzdalují. Ty rovnice ovšem mají řešení, které odpovídá expandujícímu vesmíru i s tím lambda. A to lambda totiž, jako proč to lambda způsobilo, že vesmír mohl být statický. Gravitace je totiž vždycky jako se normální newtonovská gravitace a i ta gravitace bez tady, popsaná těma rovnicema Einsteinovýma bez toho lambda, je taková, že je vždycky přitažlivá. Když mám nějaké rozložení hmoty, no tak ta hmota se snaží padat k centru, a nebo jako tak, jako kámen se snaží padat k centru, ale chvíli nepadá k centru, nebo dokonce nikdy nemusí padat k centru, když ho dost rychle hodíme nahoru, tak ta gravitace ho sice brzdí, stahuje ho, ale když mu dáme dostatečnou rychlost na začátku, tak se ta gravitace nikdy, tak se to rozpínání nikdy nezmění v hroucení. Když tam máme tu kosmologickou konstantu, tak ona působí jako repulzivní síla. A ještě zajímavým způsobem. Na malých vzdálenostech prakticky se jí vliv neprojevuje. A na velkých vzdálenostech se projevuje velice podstatně. Takže to odpovídá současnému stavu, kdy zase poměrně nedávno, tak řekněme před řádově deseti lety, se začalo sledovat výbuchy supernov ve velice vzdálených galaxiích a rozbor těchto pozorování zdá se nasvědčuje dosilně tomu, že v dnešním vesmíru se rozpínání nepatrně zrychluje, místo zpomaluje. Což vede k tomu, že zřejmě tahle ta kosmologická konstanta je nenulová. Čili, že ono to nijak nemění ten dosavadní obraz vesmíru v raném stádiu, protože dokud je vesmír hodně smrštěný, tak se vliv té kosmologické konstanty prakticky neprojevuje. Ale dnes, řekněme už, jak si já to dnes myslím, jako pár miliard let dozadu, ale se už skutečně zdá, měřitelně projevuje, že vlastně ta expanze je urychlovaná tou kosmologickou konstantou, zatímco ta gravitace tu expanzi brzdí. Tak, a říkám to ještě proto, že teďka jako z jednoho hlediska se můžeme na tu kosmologickou konstantu dívat jako na nezávislou přírodní konstantu, kterou prostě máme změřit a dostat nějakou hodnotu. Z druhého hlediska ovšem, to, co jsem popsal jako tenzor energie a hybnosti, kdy v případě, že bychom tam měli, řekněme, tekutinu, nebo dokonalou tekutinu, tak v dokonalé tekutině máme na diagonále tlak a teďka. Tady to je jenom kvůli znamínku v tom, jako v podstatě znamená to, že ten tlak, když je ta hustota zkrátka hmoty kladná, tak tady stojí znamínko mínus. To nemusíme do toho bádat. Ale to je normální situace, když budeme mít tekutinu, že tam máme kladnou hustotu hmoty a máme taky kladný tlak. Teď, kdyby se tady změnilo znamínko z toho P na minus P,
Čili bychom tam měli záporný tlak při kladné hustotě hmoty, no záporný tlak to není záhadné, to je napětí, že když napnete gumu, tak je to napětí. Jenomže, když chcete napnout gumu, tak musíte ji nějak držet rukama a v těch rukách naopak bude zase pak kladný tlak. Tady jako ten záporný tlak se nedá modelovat tak jako kladný tlak, který se dá modelovat jaksi z mikroskopického hlediska, že je vlastně dán pohybem, neuspořádaným pohybem částic. Na tohle ten model nenajdeme. Ale z kvantové teorie vyplývá, že může existovat stav, který odpovídá tomu, jako kdyby ve vesmíru byl negativní tlak a pozitivní hustota hmoty a ten tlak byl hrozně veliký. Svojí absolutní velikostí by byl stejně velký jako ta hustota hmoty. To je něco, co jako zase i řádově neodpovídá, řekněme, situaci v tekutině. Jenže teďka to říkám jenom z toho, že tohle můžete dát na druhou stranu Einsteinových rovnic, za to tento energie jemnosti, když se mi napíšu mínus. Tenhle ten člen znamená, že to je rovno jedničce, když to mí ani je stejné a nule, zkrátka, na diagonále budou členy, které odpovídají tomuhle. Jo. Nesledujme tu matematiku. Já jenom tím chci říci, že tu takzvanou kosmologickou konstantu můžeme dostat do té teorie zadními vrátky. Když bude jakoby nulová, tak může existovat taková hmota v uvozovkách, která funguje stejně, jako kdyby tam byla ta nenulová kosmologická konstanta. A tím trošku naznačuji jako různé souvislosti. Jo? Jestliže nějakým způsobem z kvantové teorie nám bude vypadat ta kosmologická konstanta, tak jako to by mělo být dáno nějakou jinou teorií, jo? Teorií, která se týká nějaké kvantové teorie polí a podobně. Jo? Tak. Tady Maxwellovy rovnice, zase se na ně nekoukejme, ale jenom si všimněme jedné věci, jenom té myšlenky, jak může nastat nějaká unifikace. Jo? Dlouhou dobu byla rychlost světla prostě konstanta, která určila, jak se šíří viditelné světlo. A pak Maxwell přišel na to, že ve skutečnosti světlo je druh elektromagnetického vlnění. Ale to nějakým způsobem sjednotilo popis dvou různých věcí, elektromagnetického pole a světla, a navíc skrytě, že jo, tady vystupují takovéhle konstanty, které vystupují ve statickém případu. Součin této konstanty, která nějak souvisí s elektrostatickým působením a konstanty, která tady není napsaná, ale která souvisí nějak vztahem mezi intenzitou a magnetického pole, magnetickou indukcí, tak nám určují rychlost světla ve váku. Jo? Takže tohle jsou jen takové náznaky, jakým způsobem se je ta představa, že by mohla nějaká budoucí teorie zredukovat počet konstant, možná dát nějak s nějakým způsobem z té své logické struktury hodnoty většiny nebo všech konstant. Jo? Tohle je obrázek na něco jiného. Původně bylo světlo vykládáno jako vliv vlny v prostředí, kterému se říkalo éter. To byla představa, že celý světový prostor je naplněn jakousi látkou, jenže docela bychom si to představili, kdyby ta látka byla, řekněme, kapalina. Ale ono to nemůže být, ten éter nemohl mít strukturu kapaliny, protože světelné vlny jsou příčné a v kapalině nebo v tekutině nebo v plynu se mohou šířit jenom podélné vlny. Čili ten éter musel mít strukturu tuhého tělesa. To zní absurdně, že jo, na první pohled, že tady by všechno mělo být naplněno jakousi látkou, která má strukturu tuhého tělesa, přitom ale třeba náš pohyb nebo pohyb planet by to nijak neomezovalo, protože se neprojevuje, že by bylo nějaké tření mezi tou látkou. Na tohle odpověď byla docela dobrá. Jo? A vlastně takovouhle odpověď užívají geofyzici dneska.
Slyšeli jste asi o takzvané deskové tektonice, kdy kontinentální kry plovou na jakémsi podloží a když se o něm uvažuje, tak zcela vyhovuje, že to má strukturu jakési tekutiny. Přitom ale, jak to vypadá vnitru země, se zkoumá pomocí seismických vln. A když vám projde nějaká vlna, která přišla velikou hloubkou, či tím podložím, na kterém jako plujou ty pevninské desky, tak se tam šíří jak podélné, tak příčné seismické vlny. Vysvětlení je, ten materiál při pomalých rychlostech, jaký jsou rychlosti pohybu těch kontinentálních desek, se chová jako tekutina. Takhle se chová třeba sklo. Při velkých rychlostech se to chová jako elastické těleso. Podobně se vykládalo, že ten éter ve skutečnosti pro pomalé rychlosti, jako jsou třeba pohyby planet relativně, proti rychlostem frekvencím těch kmitů, těch světelných vln, se to chová jako tekutina, která má malou viskozitu, čili ty planety tím prochází neporušené, ale při velkých rychlostech se tam šíří ty vlny. A teďka problém byl ještě zase nějakým způsobem byly problémy s tím, jak odstranit tu podélnou vlnu, to teďka nechme být. Jo. Nakonec teorie relativity tu představu éteru zrušila a zcela zlikvidovala tu představu, že bychom si mohli kmity elektromagnetického pole představovat, že jsou to kmity skutečně nějakého prostředí a že tedy to, co nazýváme tím elektromagnetickým polem, s nějakým způsobem souvisí v napětí v tomhletom prostředí a ty kmity, že jsou skutečně kmity nějakých částic toho éteru. Jo. Tohle je taková ilustrace, že v Alence v říši divů je situace, když Alenka se setká s nějakou kočkou. Ta kočka, v českém překladu se říká kočka šklíba, protože ona se furt šklebí. A za prvé se šklebí a za druhé vždycky zmizí a se objeví. A nakonec ta kočka zmizí a zůstane jenom její šklep. Jo, tady to má, kočka zmizela. Tak. A zůstal jen její šklep. Co to chce říci? Jo? Ta představa éteru se zrušila, ale to, že je tam to elektromagnetické pole, to se nezrušilo. To elektromagnetické pole existuje jako samostatná entita a právě jako v té představě, ze které startoval Einstein a lidé, kteří se začali zabývat těma takzvanými sjednocenými teoriemi, tak se snažili nějakým způsobem popsat právě ty dvě známé síly, nebo poměrně dobře známé síly, to jest elektromagnetismus a gravitaci nějakým jednotným způsobem. Tak. Jedním z prvních, kdo se o to snažil, byl tenhle ten muž Theodor Kaluza. Teďka ty matematiky tady toho si moc nevšímejme. Podstatné je, že ten Kaluza zavedl představu, že prostor je ve skutečnosti pětirozměrný. A v tom čtyřrozměrném prostoru nebudu popisovat jak, ale těchto těch veličin, které tady stojí, je v celku 10 nezávislých a popisují gravitaci. Elektromagnetické pole můžeme popsat pomocí čtyř veličin, takzvaného skalárního a tří složek takzvaného vektorového potenciálu. Z toho už nějak odvodíme to, jako je veličiny jako intenzita magnetického pole a intenzita elektrického pole. Takže ten Kaluza si řekl, v tom pětirozměrném prostoru bych měl celkem 5x5 nezávislých, teda 5x5 to vede k 15 nezávislým veličinám. Jo? Takže 4 se spotřebuje, těch 10 se spotřebuje na gravitaci, 4 na elektromagnetismus
A tohle vlastně udělá jakousi interakční konstantu mezi elektromagnetismem a gravitací. Ta teorie jako byla docela hezká, velký zájem o ní nebyl. Ona vlastně nic nového nepředpovídala a jen takový matematický přepis nikdy zase tak fyziky moc nevzruší. Že jo? To nepředpovídalo nic nového, než prostě ta Einsteinova teorie. Ale byla tam ještě potíž, o kterou se Kaluza na začátku vůbec nestaral. Jak si jako máme vysvětlit, když ten prostor je pětirozměrný, že my vnímáme, teda prostor čas je pětirozměrný, že jo? Čili jedna je tam časová dimenze, tři prostorové, ale jedna prostorová dimenze navíc. Co s ní? Tu my nějak nepozorujeme. A tenhle ten Klein dostal nápad, který tehdy celku zapadl, protože jak si zase nedal tak nic moc určitého, ale který dneska dost tak se užívá nebo se z něho vychází v takových moderních teoriích, o kterých nebudu mluvit. Časem snad o tom tady bude mluvit něco říkat profesor Novotný, ale taky asi ne moc, ale takový slova jsou tam jako teorie strun, superstrun a membránový svět a podobně. Ale já bych na tomhle příkladu jenom na jednoduché věci ukázal, jaká je naděje, jak to může fungovat. Jo? První věc je, jak se zbavit té páté dimenze. Ono říct jenom, ono jsme zařízení tak, že ji nevnímáme. To ono to nikdy tak moc nefunguje. Já uvedu příklad, jo? Jak se zbavit takových věcí. Jeden souvisí, řekněme, právě s tím problémem éteru, ale řeknu možná jenom ten. Když říkal jsem, že v éteru, teda v elastickém tělese, se šíří jednak příčná, jednak podélná vlna. Čili, když už se přijalo, že ten éter má strukturu elastického tělesa, vznikl problém. Podélnou světelnou vlnu nepozorujeme. Ona se šíří, obecně se šíří jinou rychlostí, ale tohle není důležité, ale prostě podélné světelné vlny nepozorujeme. Takže vznikla myšlenka, jako, že zkrátka naše oči jsou zařízeny tak, že umějí reagovat jenom na tu příčnou vlnu, ne na tu podélnou. Ale takhle se toho nezbavíme. Řekněme, teďka neuvažuju o takových věcech, jak si o nějakých multiplikátorech, prostě složitých polovodičových zařízeních nebo tak, ale už v době první poloviny 19. století věděli, že když v elastickém těle se na nějaké rozhraní dopadne podélná vlna, tak tam se rozštěpí a od toho rozhraní se šíří jak podélná, tak příčná vlna. Čili v jakémkoliv systému, kde jsou třeba čočky, kde se mění hustota, teda index lomu, že jo, tak by se měla kromě té podélné vlny, ta podélná vlna by měla generovat sekundární příčné vlny. Jo. Já tím jenom chci naznačit, že ono to je ve fyzice všechno hrozně propojené, takže tohle, řekněme, to je potíž, kterou mají autoři science fiction, protože jaksi ono se snadno vymyslí nějaký efekt takový, co se objevil, ale hrozně těžké je domyslet všechny důsledky, které by to mělo a které se musí vyloučit. Jo? A samozřejmě podobnou potíž mají takový, co razej telepatii a podobně, kdy na jednu stranu řeknou, že jo, to jsou nějaké vlny, které žádný přístroj fyzikální neumí registrovat, ale zase nějakým způsobem se to nějak vnímá a vymyslet takovou konzistentní teorii, že na to reaguje jenom mozek, ale přitom na to nereaguje žádný fyzikální přístroj, to je vždycky hrozně komplikovaná věc. Tak, ale to je jenom obecné. Teďka, co byl ten nápad toho Oskara Kleina? Představte si, že nejdřív si představme euklidovskou rovinu, nebo prostě
list papíru, ale představme si, že ten list jde do nekonečna. No tak to je model dvojrozměrného prostoru, ta rovina je všude plochá. Teď z té roviny vyříznu takový pásek a zbalím ho do válce. Tomu se říká kompaktifikovat příslušnou ten prostor. Jo? Prostě z nekonečné roviny jsem kousek takhle uříz a zbalil jsem to do takového válečku. A teďka samozřejmě teď si představím, že po tom válečku na ten váleček je vázán pohyb nějaké částice. Poslal jsem tam dvě částice. Obě dvě mají stejnou velikost rychlosti ve směru osy toho válce. Ale ta první má ještě navíc nějakou rychlost v tom směru kolmou na tu osu válce nebo kolmou na površku. Čili tahle ta částice takhle se bude pohybovat po površce. Tahle částice se bude, to jsem tak neuměl, tady se pokoušel udělat, že to bude takhle spirálovat kolem toho. Jo? Samozřejmě obě dvě částice dojdou sem na tu druhou stranu nebo nějakého bodu tady, který si zvolím, za stejný čas, protože ta rychlost v tomto směru je u obou stejná. Teď si představím, že ten váleček zužuju. Jo? A řekněme to snímám, abychom měli jasnou představu, co mám na mysli, snímám to, řekněme, videokamerou. No, když ten náleček bude skutečně hodně úzký, tak ta částice bude strašně rychle takhle rotovat kolem toho a na té videokameře neuvidíme nic jiného, než pohyb v tomhletom směru. Ani nerozeznáme, že účas zalízala, protože ta setrvačnost že jo, toho pohledu je mnohem delší, než bude odpovídat těm jednotlivým snímkům, když to bylo zalezlo tím válečkem. Jo. No, ale přesto se rozdíl v těch obou částicích projeví. Proč? Když si představím, že tady postavíme do cesty nějakou další částici, tak tahle ta částice a tahle částice mají sice stejnou hybnost, stejnou rychlost v tomhle směru, ale tahle ta částice, protože má ještě tuhle tu složku rychlosti, bude mít větší energii. Větší energie, to je vzoreček E rovná se MC na druhou, to odpovídá v teorii relativy větší hmotnosti, to je taky větší hybnosti. Čili, když se tahle ta částice na tomhletom úzunkém válečku, když se nám obě dvě částice jeví na té videokameře stejné, tak oni se budou chovat jako částice s různou hmotností, čili při srážkách třeba se to projeví. V té Kaluzově teorii se to projeví právě tak, že tahle ta kompaktifikovaná dimenze dává poměr na ten pohyb v té kompaktifikované dimenzi, určuje poměr hmotnosti částice k jejímu náboji, nebo obráceně náboji k její hmotnosti. A navíc, když máme takovou kompaktifikovanou dimenzi, tak hnedka může napadnout, to napadlo toho Kleina právě, Bohr, že jo, když vysvětloval v tom svém původním modelu, že atomy běhají po těch různých oběžných drahách, tak aby vysvětlil spektra, čili to, čemu říkáme dneska kvantování, tak kladl podmínku kvantovou, jak se musí vypadat hybnost, nebo moment hybnosti té částice, která běhá takhle kolem toho atomu. Čili ty kvantové podmínky pak vedly, že jenom některé dráhy byly dovolené. Jo? Tady takové kvantování na ten impuls v tomhle směru, to vede k tomu, že dostáváme kvantované hodnoty náboje. Takže nad tím ten Klein docela tenkrát jásal, ale pak to upadlo do zapomnění prostě hlavně z toho důvodu, že jenom elektromagnetismus a jenom gravitace nestačí rozhodně k vysvětlení světa elementárních částic. Teď víme, že máme 4 elementární interakce, či snaha těch takzvaných teorií všeho nebo teorií strun a podobně je nějakým způsobem sjednotit popis těchto částic.
z důvodu, které nebudu rozebírat, řekněme, když se buduje takzvaná teorie strun, tak jedna z verzí třeba požaduje, že prostor je dohromady 25 rozměrný. Protože ta teorie prostě v nižším počtu dimenzí není konzistentní. Vycházejí tam nějaké nefyzikální stavy, ale právě v těch 25 dimenzích se to všechno hezky vyruší, že to má rozumnou interpretaci. Zbývá ten problém, co s těma dimenzema navíc, které nepozorujeme. Že jo? A to právě se užívá, proto teďka tato, ten Klein, nebo tak ten Kleinův nápad je slavný, že je představa, že ty dodatečné dimenze jsou tímhle způsobem jako svinuty, jsou kompaktifikovány. Jo? Poloměr tohle odpovídá právě řádově něčemu jako té Planckově délce, čili něčemu délce na minus 33 cm, to je tak nepředstavitelně malá veličina, že jaksi nejcitlivějšími experimenty, řekněme, a důsledky té existence těchto dimenzí z přímé experimentální se nedají zatím zdaleka testovat. Ale nějaké experimentální důsledky to má. A jediné, co třeba si z toho odneste, jo, že tady tahle ta část je, myslím, docela pochopitelná. Jo. Když si představím, že mám částici, která běhá po takovémhle úzkém válečku a běhá po takovéhle spirále, tak energie té částice závisí na tom, jak rychle rotuje kolem, i když na tom dopředném pohybu se to neprojeví. Čili vidím, že nějakou veličinu tady v tomhle mém modelu, hmotnost té částice, můžu spojit s rychlostí, kterou to obíhá takhle dokola po té kompaktifikované dimenzi, ale z jiného hlediska, jo, ten obrázek z té videokamery, nám tu, to je náš pohled jaksi velkých čtyřrozměrných, třírozměrných bytostí, na ten svět nám ty dimenze neodhalí. Jo. Takže to je v podstatě závěr, co jsem chtěl říci, jaksi ta myšlenka je taková, že tedy možná tyhle ty moderní teorie dokážou vysvětlit hodnoty různých konstant a dát lepší vysvětlení pro to jemné vyladění, které pozorujeme, které můžeme vysvětlovat prostě tím antropickým principem, čili argumentem. Kdyby to tak nebylo, nemohly by existovat bytosti jako my a neměl by se kdo podivovat, že to tak není. Jo? Ale přece jenom vysvětlení, kdybychom ukázali, že existuje obecnější teorie, kde jaksi těch předpokladů, které tam vkládáme, může být menší počet, je pro fyziky lákavá a možná i docela nadějná. Takže děkuji za pozornost.